dámy a pánové, chci vám teďka předat zprostředkovat informace, které jsem nabyl za posledních zhruba 10-15 let. Jsem sice seismolog, dělám zemětřesení, ale sluneční aktivita s tím velice úzce souvisí a při té příležitosti jsem zjistil také, jak se chová počasí nebo ten klima vůči sluneční aktivitě. A samozřejmě jsem hledal sice odpověď na otázku, jak se chová zemětřesení, a dospěl jsem k témuž. Takže vám teďka ukážu některé věci, které jsme s kolegy Kremlíkem, který je klimatický bloger, klimaskeptik a má obrovský přehled přes literaturu světovou ohledně klimatologie. Potom dalším spoluautorem je doktor Ivo Vandrol ze Slezské univerzity, se kterým jsme vytvořili nebo spočítali matematický model a odvodili teoretické rovnice pro model akumulace tepla v hornínách, což standardní klimatické modely nezahrnují. A inženýr Vašek Dímal z Mendelovy univerzity z Brna, který přispěl svým měřením v podzemí, měřením teplot v podzemí, k analýze proudění tepla nebo pohybu tepla, zejména z fluidy. Některé informace pro vás budou známé, ale některé myslím, že budou jaksi překvapivé. A takovým tím leitmotivem této přednášky je CO2. Co vám teda po tomto úvodu vám řeknu, jakým způsobem se odráží v klimatu na Zemi parametry orbity Země ve sluneční soustavě a jak se to projevuje v klimatu změny této orbity. Pak vám v další části, ve třetí části vám ukáži, že Slunce není hvězda s konstantní svítivostí, ale má svoje cykly a ty se projevují jak v klimatu, tak také v počasí. Pozor na jednu věc, já neumím předpovídat počasí, ale jsem schopen odhadnout změnu klimatu, protože tam je to o něčem trošku jiném. Ve čtvrtém bodu vám ukáži, jak se chová, jaká odezva klimatu na Zemi právě na tyto vnější podněty, na ten zdroj energie ze Slunce. A pátý bod je můj osobní bod, kdy jsme modelovali budoucí vývoj klimatu právě na základě modelu, který počítá s absorpcí nebo akumulací tepla v horninách. To je to, co potřebují pro zemětřesení. Takže na úvod. Tento graf ukazuje relativní změny kyslíčníku určitého na Zemi za poslední zhruba 550 milionů let, tedy od Kambria. A ta čárka čára dole, já se pokusím vyšší, protože nemám ukazovatko, tak tahle ta čárka čára dole je dnešní hodnota koncentrace CO2 v atmosféře. Beru to jako jedničku a je vidět, že v Kambriu ordoviku byla koncentrace CO2 zhruba 20 násobek toho, co je dneska. Naopak, zde v karbonu a v permu koncentrace CO2 byla trochu menší než je dneska. Co vedlo k tak radikální změně obsahu CO2 v atmosféře bylo celkem jednoznačné nebo jasné, je jasné. Byl to příchod života na souš, kdy rostliny díky zemědělské produkci pohltily v podstatě většinu volného atmosférického CO2 do svých tkání a k tomu se připojil v devonu ještě korály a zejména korály uložily volné CO2 v těch obrovských kilometrových vzdálenostech vápence, které dneska známe všude z Barandienu, z Moravského krasu. Takže tam zmizelo CO2 z atmosféry a to tak takovým radikálním způsobem, že se ty rostliny téměř udusily. To znamená, v permu na Zemi vidíme velice chladné počasí, polopouště až pouště, velice aridní klima, to znamená suché, chladné, tak jak je dneska zhruba, dejme tomu, na Atlase, na těch náhodných pouštích, Atlase nebo na pouští Gobi. To je takový příměr celkem dobrý. A bylo to v podstatě rozšířené po celém světě, to znamená v Severní Americe, v Evropě, všude. Rostliny se z toho naštěstí zpamatovaly, z tohoto devastujícího období velkého vymírání a v druhohorách
byla koncentrace CO2 zhruba na 4-násobku, 5-násobku dnešní úrovně. To bylo optimální pro růst rostlin a z Jurského parku znáte ty bujné pralesy, myslím, pobíhající ještěrky. Tady máte ten samý graf ještě jednou, s tím, že ten druhý obrázek je míra zalednění kontinentu. A vidíte, to modré temelný sloupeček, že kontinentální ledovce sahaly až zhruba po 30. roměžku. To znamená jižně od Alp. A dnešní ledovce v dobách ledových sahají po zhruba po 40. roměžku. To znamená, my se blížíme stavu, který tady byl v karbonu a permu. Máme dneska druhou nejnižší koncentraci CO2 na planetě za její historický vývoj. Tak, když bych začal ten úvod pouze za posledních 5 milionů let, který byl na Zemi člověk, který od Adama, tak vidíte, jak klesá proxy teplota, to znamená, ono se dá spočítat z izotopu kyslíku 18, jak klesá teplota na Zemi jako globálně. Ten druhý graf, tady je trochu přehledněji, ukazuje, jak nám začíná kolísat zhruba před 3,5 miliony lety, začíná kolísat klima a střídají se velice rychle, zhruba po 40 tisících letech, doby ledové s meziledovými dobami. Za poslední zhruba milion let se ta intenzita toho kolísání prohloubila, ten rozptyl teplot mezi dobami meziledovými a glaciály je zhruba 10 stupňů a periodicita je zhruba 100 000 let. Z čeho vyplývá tato periodicita, to objasnil už Milutin Milankovič, srbský geofyzik. Zhruba 1920, to znamená před 100 lety, ukázal, že ta dlouhá perioda, těch zhruba 100 000 let, souvisí s excentricitou, kdy Slunce není ve středu elipsy, kterou opisuje Země kolem Slunce, ale je v ohnisku. To znamená, při přísluní je tepelný tok mnohem větší od Slunce, než od Sluní, tady na druhé straně. A tedy, když tato elipsa protažená, ta naše dráha Země kolem Slunce je protažená, tak je velice kolísá osvit Země a ten tepelný tok Země v tom přísluní. Ta druhá periodicita, 40 000 let, souvisí se s kolem osy. Jestliže je osvit severní polokoule intenzivnější, zejména v tom přísluní, tak se kontinenty ohřívají daleko, daleko intenzivněji a to vede samozřejmě k ohřívání atmosféry následnému. Takže obě tyto periodicity souvisí s takzvanými Milankovičovými cykly a jsme schopni odhadnout do budoucna vývoj klimatu na Zemi právě z těchto tří parametrů. Na horním řádku vidíte variaci precese, o tom jsem nemluvil, zde je sklon té osy a excentricita. A zejména excentricita, vidíte, že souvisí, předchází maximum excentricity, předchází doba meziledovým. To znamená, když je velká excentricita, tak se výrazně ohřívá Země a končí doby ledové. A nahoře Didier Pillard v roce 2013 na kongresu Evropské geofyzikální unie ve Vídni ukázal v krásné přednášce, za kterou dostal medaili Milutina Milankoviče, ukázal, jakým způsobem dochází k překlápění těch dohledových na doby meziledové. To není proces plynulý. To je prostě switch on, switch off. Vypnout, zapnout. A ukázal, že to souvisí s tou excentricitou a s rozšířením kontinentálních ledovců a vláhy v atmosféře. Takže krásná přednáška a doktor Ganopolský na téže konferenci ukázal, že dnešní parametry, tak excentricita a sklon, už jsou ve stavu, kdyby se měla navrátit doba ledová. A řekl tam jednu důležitou věc. Díky tomu, že lidé vypouštějí CO2 do ovzduší, tak jsme oddálili příchod doby ledové o několik set až první tisíce let.
Tady je graf z vrtu Vostok. Modrá křivka znamená vývoj teplot za poslední 4 interglaciály. Červená křivka je koncentrace CO2 v atmosféře. A tento graf byl zjištěn z vrtu Vostok v Antarktidě, kdy provrtali ledovec a z každé vrstvičky odebírali bublinky atmosféry, které tam se uchovaly, uložily, zjišťovali koncentrace CO2, metanu, práh, další plyny a mimo jiné taky datovali tu vrstvičku a udělali teplotní odhad, který tam byl v té době. Z těchto křivek jsou publikované, ty grafy, ty data jsou publikované na internetu a je možno zjistit, že teplota předchází koncentraci CO2, to znamená, nejprve bylo zvýšení teploty a potom zvýšení koncentrace CO2. Ještě rychle se to projevilo v metanu a nikoliv naopak. Sám jsem si to analyzoval a pravděpodobnost, že tomu bylo naopak, je dvakrát menší, než že jsem to teďka řekl správně. Profesor Marie Selby z Austrálie v krásné přednášce v Hamburku, je to na YouTube, si to můžete najít, má tam 4-hodinový sestřih nebo 2-hodinovou přednášku, teoreticky krásně odvodil, že díky parciálním tlakům v atmosféře a v oceánu se dá dokázat, že koncentrace CO2 je nějaký integrál nebo postupný součet těch diferencí teplot. Je to jako v šampaňském. Zahřete šampaňské, na zadním sedadle automobilu vám boukne. To znamená, zahřete-li oceán, uvolní se více CO2 v atmosféře a naopak. Je to vždycky o tom parciálním tlaku na tomto rozhraní. Takže ta dnešní hypotéza, nebo ta teorie o tom, že globální oteplování způsobuje CO2, je jenom o zpětné vazbě, ale nikoliv o principu. Tady ještě vidět touhletou šipkou, že maximální teplota v minulém interglaciálu byla zhruba o 3 stupně vyšší než dneska. Takže není nic divného, že se nám otepluje až na tyhle ty limity. Ta Země má své limity na obě dvě strany. Tak, jsme u třetí části, kde vám ukážu, že kromě toho, že na tyhle ty základní cykly klimatické má vliv naše orbita Země, tak samo Slunce není hvězda s konstantní svítivostí, ale má také svoje cykly. Tady vidíte jeden z nich, 11. letý cyklus. Toto je měření sond nebo družic nad atmosférou, která nám nějakým způsobem znehodnocuje měření toho záření ze Slunce. Tak tyhle ty družice měří kompletní spektrum celého záření, které jde ze Slunce a ukazuje se, že zhruba v tom 11. cyklu dochází k poklesu svítivosti Slunce asi o 3 W na metr čtvereční, což je hodně, když se to vezme v tom globále, protože si zkoušíte, jaký povrch má Země koule, kolik vatů se mění vlastně v rámci toho 11. cyklu. A co ještě důležité, když si namažete ty data těch družic mezi sebou, tak zjistíte, že každý následující vrchol toho cyklu je nižší než ten předchozí. To znamená, generálně Slunce nám za 30 roku posílá méně a méně energie. Generálně. My jsme to ovšem ještě nepoznali. A to vám ukážu v té další kapitole. My jsme schopni zjistit, jaká byla sluneční aktivita za posledních zhruba 14 000 let zpátky. A to díky tomu, že existuje berylium 10 izotop, který vzniká na povrchu Země díky kosmickému záření. Čím je větší aktivita Slunce, tak tím odstíňuje kosmické záření svojí heliosférou. To znamená, že koncentrace tohoto berylia 10 je nepřímo uměrná sluneční aktivitě. Takže Usovskin v roce 2011 zrekonstruoval vlastně sluneční aktivitu za posledních, tady mám 1000 let, ale on to je udělal za posledních 14 000 let, zpětně a navázal to na dnešní měření právě těch družic. A ukazuje se krásně, že máme tady ortovo minimum, krásně koinciduje s malým výkonem Slunce, kterým zjištěným v Antarktidě. Tady je Wolfovo minimum, opět koinciduje s nízkým slunečním výkonem. Sperrerovo minimum, Mandrovo minimum, Daltonovo minimum, Mario Baldová. Takže vidíte, že
Slunce jako primární zdroj energie na Zemi nám krásně hraje s těmi dlouhými klimatickými změnami. Tady to MM, to je takzvané medieval maximum, středověké teplotní optimum. Proč se říká optimum? Protože bylo příjemněji, bylo teplej než dneska zhruba o 2 stupně a mělníků pěstovali melouny. To je doloženo a na Vinohradech pěstovali víno. Mně se to ještě nedařilo teďka. Bylo zhruba o 2 stupně teplej. Ty sluneční cykly jsme schopni popsat velice v tom základu, v tom nejzákladnějším základu, pomocí tří rovnic, pomocí tří zdrojů. Na sluneční aktivitu mají vliv samozřejmě planety a doktor Ladma z Hospitálu, mimochodem matematik a dobrý hudebník, ukázal už v roce 2007, že složením tří cyklů, Jupiter, Saturn, to je 64. cyklus, taky mimo jiné čínský astrologický cyklus. Oni pochopili, že vlastně má to hlavní vliv na pěstování rodin. Tak to je jeden z cyklů. Druhý cyklus je konjunkce Uranu-Neptun, 85 let. A třetí cyklus je tisíciletý cyklus, který je dán konfiguraci veškerých hmot. A tento cyklus se posunuje zhruba o 20 až 40 let za každý tisíc let. Podle mě je to díky neznámým hmotám ve sluneční soustavě, ale to nevadí, to je podružná věc. Dá se vyjádřit rovnici 5 amplitud 60-letého cyklu, 3 amplitudy 85-letého cyklu a 2 amplitudy 1000-letého cyklu nám dává tento krásný graf. A tento krásný graf nám ukazuje, že maxima jsou každých 1000 let a my žijeme právě v období jednoho z těch maxim sluneční aktivity. Skutečně sluneční aktivita momentálně jedna z nejvyšších za posledních 1000 let. Ty černé šipky ukazují naopak minima. Hned si je popíšeme. A ke stejnému závěru dospěla například na geofyzikálním institutu toho ústavu doktorka Charvátová a ukázala, že Slunce se pohybuje kolem těžiště sluneční soustavy přesně stejným způsobem v tomto rytmu těchto klimatických cyklů. Takže v době maximum sluneční aktivity Slunce opisuje krásné trojlistky, uspořádané cykly, krásný vývoj, vysoká aktivita, teplé počasí na Zemi a hlavně stabilní. Takže máme maxima související s krásnými pohyby Slunce kolem těžiště a naopak v těch chladných periodách se nám Slunce pohybuje chaoticky, má výrazné šokové pohyby a šokovou aktivitu, chvilku je zima, chvilku je horko. A zde Wolfovo, Šperderovo, Maunderovo minimum a Daltonovo minimum. A souvisí to právě s těmi chladnými klimatickými periodami. No a dostáváme se už k tomu, jaké cykly můžeme teda vidět v klimatu, nikoliv už ve sluneční aktivitě, ale v klimatu. Takže jeden z těch nejdelších cyklů je možno rozpoznat z Berylia 10 právě. Ta řada byla publikovaná Solanky 2005, je to řada sluneční aktivity z Berylia 10 a když jsme analyzovali, kdy se opakuje sekvence těch slunečních aktivit, tak jsme dostali k takovému grafu, že ta sekvence se opakuje zhruba s periodou 6256 let, přesně 6256,5 let, kdy planety jsou naprosto ve stejné konfiguraci vůči galaxii, galaktickému středu. Tady vidíte, že všechny planety jsou vidné přímce až na Neptuna, který je přesně na Kolmici. O těch 6256,5 let je to samé uspořádání, jenom symetricky obrácené a otočené o 60 stupňů. Když si dáte ty dva obrázky na sebe, tak vidíte naprostou symetrii. A nejkrásnější na tom je, že jsme schopni se podívat, co se stalo před 6000 nebo 12000 lety. Takže před 12000 lety zhruba byl konec posledního glaciálu. To znamená, teplota na Zemi šla radikálně nahoru a dostali pevninské ledovce, což vedlo teda k oteplení klimatu a konci doby ledové. Co se stalo před 6000 lety je jasné, byly rozkvěty, všude ve světě rozkvěty prvních států, prvních městských států. To znamená, tyto rozkvěty civilizace souvisí s teplým klimatem, na rozdíl od Groňanů, kteří přijeli na Grónsko zhruba před dobou ledovou, malou dobou ledovou, vymřeli tam. Takže z mého pohledu
vyšší teplota vede k větším rozvoji civilizace, stejně jako nynější oteplení vedlo taky k rozvoji civilizace, protože menší část lidí je nucena se zabývat zemědělstvím a může přejít na sport, vědy a kulturu a věci co si. Takže to je asi důvod toho rozkvětu civilizace, související s vyšší aktivitou slunce a vyšší teplotou. Když jsme zvolili kratší periody, tak už jsme se zmínili o těch tisíci letech, takže před tisíci lety byla střední věky optimum, v roce 0 bylo římské optimum a nyní máme to větší, možná podle mého názoru teplota byla vyšší v tom středověkem, ale nynější aktivita je možná vyšší v tom nynějším oteplení. Další cyklus je 85 lety, ale ten tady nebudu ukazovat pro rychlost a ukážu ten důležitější pro klima je 60 letý cyklus. A ten se projevuje ve všech klimatických parametrech. Toto je pacifická dekadická oscilace a maxima těchto cyklů byly v roce 92 a v roce 32. Ten cyklus 60 let je vidět všude, nejenom v klimatických parametrech, ale toto jsou například polární záře. A je evidentní, že polární záře nevznikají změnou klimatu na Zemi. Polární záře vznikají dopadem slunečního záření do ionosféry a vznikem iontů a jejich putováním v magnetickém poli Země. Takže maxima, tady máte rok 2000, byl maximum polárních září 1940 a 60 let předtím. Publikovali to křivský a svým ústupovám před 20 lety. A nejkrásnější z mého pohledu je tento graf. Je to graf, ta tenká křivka je křivka LOD, znamená to délka dne, a ta tlustá křivka je teplota na Zemi, globální teplota na Zemi, respektive její očištěná od ten generální trend. Co je zajímavé na těch křivkách je to, že rychlost otáčení Země je nejvyšší zde v těchto místech a ty předcházejí před klimatickými změnami. To znamená, nejprve se nám roztočí Země a následně, když je nejvíc roztočená, se nám zvedne teplota na Zemi. Je tam rozdíl zhruba 5 až 6 let, takže se dá na základě rychlosti, na základě pozorování rotace Země, se dá určit, jaký bude vývoj teploty do budoucna. Takže je tady krásná vazba mezi nezávislými parametry. Toto je můj stěžejní bod přednášky klima na Zemi. Tento graf a model akumulace tepla v horninách. Tento graf znáte z panelu IPCC, který ukazuje, jak se nám distribuuje energie, která jde ze slunce v atmosféře, ukládá se nám v oceánech a v kontinentech a tady nám vyzařuje zpět do atmosféry. Klimatologové počítají s akumulací tepla v oceánech. Jeden problém je tam ovšem velký a to je rychlost akumulace je poměrně velká, to znamená zhruba za 3 měsíce poté, co tam do toho oceánu nadáte nějaké teplo navíc, tak se vám to teplo zase zpátky uvolní do atmosféry, protože oceány neustále proudí a jako výměník funguje velice dokonale. Takže tam po 3-4-5 měsících nemáte pozůstatky žádného jaksi nárazového oteplení, když by ze slunce přišla větší energie. My jsme se zabývali těmi horninami a dospěli jsme k jedné věci. V horninách ta akumulace je velice pomalá, ale jaksi stěžejní. A pro zajímavost vám mohu říct, že když se sečte, tady máte 51%, že se akumuluje v oceánech kontinentech. Tak když se sečte celá energie, která dopadla ze slunce, tak to je zhruba 10¹ džaulu za rok. A víte, kolik je energie, které se uvolní v zemětřesení na světě a v sopkách za celý rok? Je to zhruba 10¹ džaulu. To znamená 1% dopadající energie ze slunce. Takže nám stačí 4%, která se nám akumulují v horninách, aby nám vysvětlili veškerou vulkanickou a seismickou aktivitu a stačí nám to i na zpětné ohřátí atmosféry. Takže jsme vzali tento model a porovnali jsme výstupní teplo z toho modelu s klimatickými
jevy na planetě. No a když jsme vzali klimatickou řadu za poslední 1000 let, udělali jsme průměr desetiletý průměr těch teplotních změn na Zemi, tak jsme dostali koeficient korelace s naším modelem. Protikat ten model je založen pouze na sluneční aktivitě, na ničem jiném. 0,72. Když jsme ovšem vyhladili ty teplotní změny v 50-letém okně, tak jsme se velice přiblížili tomu, co nám dává akumulace tepla v hodinách, ten model akumulace. A koeficient korelace už byl 0,86 a poločas uvolnění nebo akumulace toho tepla je zhruba 270 let. To znamená, jestliže zvýšíte skokově dotaci energii na Zemi ze Slunce, tak za 270 let se vám poločas této vyšší energie uloží teprve v hodinách. A zase naopak, když potom snížíte ten příklon ze Slunce, tak za další 270 let se vám uvolní ta aktivita, no, ta energie z hlubin. A dneska třeba můžu pro zajímavost říct, že dneska nám z hlubin Země vyzařuje 2 haty na metr čtvereční víc tepla, než nám přichází ze Slunce. To znamená, my dneska už jsme ve fázi, kdy se nám atmosféra ochlazuje, ale Země to neustále zpětně dotuje. Takže udělal jsem srovnání toho, co jsme měli z toho modelu s naměřenými daty z teploty. Ta tlustačená křivka je, to jsou publikované data globální teploty na Zemi podle MANA, tenhle ten typický hokejkový graf, který měl takový velký úspěch na IPCC. A vidíte, že podle něho se od roku teplé doby ledové se otepluje radikálně a vysvětluje to tím, že vypouští radiace CO2. Naopak, tyhle ty tenké křivky, to je náš model, ta plynulá hladká je přímý model a my jsme do toho ještě naložili 60-letý cyklus, který tam víme, že tam je, jenomže v tom modelu není, protože je vyhlazený. Takže tyto dvě křivky jsme porovnali a tady vidíte ten koeficient korelace 0,86. Tak krásně korelují dvě křivky a je to v podstatě, jinými slovy řečeno, vyměříme teploty na povrchu kamen, která jsou nahřátá. Když kamen vyjasne, tak kamna ještě dlouhou dobu září. A to jsme ve fázi právě nyní. Slunce už, aktivita od Slunce už klesá, ale Zemička nám ještě pořád dotuje teplem atmosféru. Porovnali jsme stejný graf s grafem výšky hladiny moře a ta korelace je ještě těsnější. Je to výška hladiny podle Jevrejevy 2009 a ta modrá křivka je Jevrejeva a zase tady jsou ty naše dvě křivky z modelu, který jsme použili. A ty schody tady ve výškách hladiny způsobily výbuchy sopek, kdy se ochladila atmosféra díky prachu, který odrážel sluneční záření zpět do kosmu a samozřejmě ochladil se povrch oceánu a díky roztažnosti se zaklesl. Tady je výbuch Katly, výbuch Pinatuba, výbuch Tambory. Takže z tohle grafu nám plyne jedna věc. Náš model je v pořádku, pokud nedojde k výbuchu nějaké velké sopky s vulkanickým explozivním indexem větší než 5, tak v tom okamžiku dojde k poklesu teploty, radikální poklesu teploty během několika měsíců, a to až o 2 stupně, a následně samozřejmě poklesu i oceánu. Takže, když dneska máme odhad nějaké vývoj nějaké sluneční aktivity do budoucna, jsme schopni říct, jaké bude klima na Zemi. Odhadnout. Je to jako jaro, leto, podzim, zima. Mám tady model podle Shannona 2011, který namodeloval 7 nezávislými cykly sluneční aktivitu a ukázal, že po roce 2000 sluneční aktivita bude dále klesat. Já jsem tohleto konzultoval na svých seminářích slunečních astronomů před 20 lety na Slovensku. V Urbanově tady krásně dělají krásné semináře se slunečními astronomy a nezávisle několik z nich říkalo, že dnešní sluneční aktivita se podobá té, velice silně se podobá té, která byla před malodobou ledovou v 16. století. Za doby ledové se na Slunci nevyskytovala po dobu několika cyklů žádná skvrna a my se dneska do tohoto stavu blížíme. Takže jsme schopni namodelovat sluneční aktivitu a použili jsme 3 scénáře do budoucna. Scénář A nám říká, že bude v podstatě nulová aktivita na Slunci jako před malodobě ledové.
to je ta černá křivka. Ta fialová křivka je scénář B, kdy jsme řekli, že to bude podle Shannona, to znamená, bude jaký takhle se pak zase bude stoupat. Několik dalších autorů říká něco podobného, to znamená, že bude hluboký pokles aktivity, který bude trvat 3, 4, 5 cyklů a pak zase bude nárůst aktivity. A scénář C nám říká, nám odhadli, že by mohl být ten aktivita jako je dneska. To znamená, kdyby byla jako aktivita jako dneska, neklesala dál, tak jak bude vývoj teploty na Zemi. No a je tady vidět to, co to základní. To znamená, okolo roku 2000 byl vrchol toho vyzařování teplotního z hlubin. A podle scénářů, všech scénářů, by mělo do roku 2030 nastat stagnace nebo mírný pokles teplot na Zemi. S tím, že ty scénáře se v podstatě neliší, protože ta zásoba energie v Zemi je obrovská. Do roku 2060 by měl, už je tam malá diference, a měl by se ten vývoj teploty dostávat do dnešních nebo malinko pod dnešní hodnoty. A potom kolem roku 2090 by měl dál klesat, už pod dnešní stav, a dále bude potom klesat díky tomu, že se bude vyprázdňovat ta zásoba energie v Zemi. Takže toto je náš pohled do budoucna. A zatím s těm všem třem scénářům odpovídá to, že dneska klimatologové vidí v těch datech reálných na Zemi, že se 20 let zhruba neotepluje. A zatím to neměli vysvětlit, protože koncentrace CO2 v atmosféře neustále roste. Takže tam dochází naprosto disproporci. A my to právě vysvětlujeme tím, že zatím tím cyklem, plus už malým vyčerpáváním toho akumulovaného tepla. Takže na závěr. Co říci? Klima se na Zemi vyvíjí úplně stejně, jako se vyvíjí samotná Země a život na ní. Má své zákonitosti, je to provázaný vývoj rostlin s akumulací dřevní hmoty, vývoj korálu s akumulací korálových útesů a polských polohvápence. Po přechodu života na souš se snížila koncentrace CO2 na druhou nejnižší úroveň v historii Země. To znamená, my se dneska skutečně skoro dusíme nedostatkem CO2, a kdyby to pokračovalo tak dál, jako to pokračuje za poslední milion let, tak příští glaciál bude hlubší a budou teploty dále klesat a víceméně bude tady velký ledovec zase kontinentální. Milankovičovy cykly jsou odrazem parametrů odbytky Země a s tím ani nic nenaděláme, to jako jaro, leto, podzim, zima. To znamená, můžeme se připravit na příchod glaciálu, jestli to bude za 100 let, podle někoho, podle mě to bude za více než 100 let. Říká se, takové střední odhady jsou od 250 do 1000 let, ale i tak je to z hlediska života na Zemi velice, velice krátký okamžik. V 70. letech byla situace obdobná a v Nature byly publikované články Země se stane ledovou koulí a dneska jsme vlastně ve stejném stavu o 60 let později. Dneska spousta lidí očekává příchod doby ledové, akorát, že se to mezi oficiální veřejností ještě nedostalo, protože to popírači nemají šanci přístupu do médií a podobně. Periody planet ve sluneční aktivitě jsou rozpoznatelné i v klimatu, takže, jak jsem říkal, je tam 11. letá perioda, 20. letá perioda, 60. a 85. letá. Nejvýznamnější je ta 60. letá perioda a 6000 letá. My jsme dneska na vrcholu té 6000 leté periody, takže proto máme vysokou aktivitu sluneční a proto je tak teplo. Akumulace tepla v kůře se integruje a tím opožďuje klimatické změny za sluneční aktivitou. Takže slunce se nám dneska už pomaličku usíná a my ještě žijeme na rozpálených kamnech. Všechny cykly jsou blízko maxima, je možno očekávat radikální pokles sluneční aktivity a poté pokles teplot na Zemi. A ten poslední bod bych zvýraznil, jestli že dojde k vulkanické explozi velkého rozsahu, to znamená vulkanický explozivní index 5, což třeba je taková Katla nebo Hekla, ta to má už naplánované do roku 2020, jak jsem publikoval před 2-3 lety na IGU ve Vídni, tak může se zase stát to samé, co se stalo před 500 lety, kdy vymřelo 30% populace Irska, protože jim prostě nevyrostly brambory přes léto. Takže to se může stát. A ještě jeden graf, to je graf z loňského roku.
Profesor Christie měl slyšení před kongresem v USA, dala tam svědectví o tom, jaké jsou skutečně reálné výsledky modelování IPCC. Tenhle ten článek, respektive ten obrázek je z jeho článku, ten článek má asi 5 stránek, je krásný, a ukázal tam, že modely IPCC, které na jedné straně dostávají koncentrace CO2 odhadované do budoucna, a na druhé straně z toho vypadává, jaká bude teplota na Zemi, jsou v podstatě nereálné, a dosadil tam reálné hodnoty koncentrace CO2 a ukázal, že ten zhluk tady, to jsou všechno modely, které tam z toho vyšly z té reálné koncentrace CO2, a tadyhle ty kuličky, to jsou reálná data naměřená buď pozemním měření nebo z družic. A pouze jediný model, takhle ta tenká čára, jediný model z těch 100 modelů, jakž takž odpovídal naměřeným hodnotám. Všechny ostatní modely prostě jsou nesmyslné, protože koncentrace CO2 rostla za posledních 20 let, když to naopak teploty nerostly. Takže dochází k disproporci, kterou neuměli klimatologové vysvětlit. A já si myslím, že to je určitě žádný z těch modelů nezahrnuje to nějaký podstatný parametr. A myslím, že tím podstatným parametrem je akumulace tepla v horninách. Tak, děkuji za pozornost. Takže já bych požádal, aby kolegové se nebáli učinit dotazy přímo na tělo, to znamená, jak vidí vývoj klimatu pan doktor Kalenda v nejbližším období, jak se to objeví u nás, jestli bude sucho, jestli bude mokro a co se vlastně stane. Mě jako zemědělce tady zajímá, jakým způsobem se to objeví tady. To znamená, v tom pohledu máte nějaký povědomí nebo nějakou představu, jakým způsobem bude ta distribuce v rámci jednotlivých regionů? Myslím, že to napsal velice dobře jeden z blogerů na Klima Skeptiku, kdy analyzoval právě období tykačka nikoli pro klima, ale pro počasí. To znamená, jak se mění počasí v krátkých intervalech v závislosti na sluneční aktivitě. A ukázal tam jednu krásnou věc. Když je vysoká sluneční aktivita, tak větrné proudy jsou zejména rovníkového charakteru, počasí je stále a má poměrně hladký průběh. Kdežto jakmile je malá sluneční aktivita, tak vznikají takové laloky jet streamu, toho severního rychlého proudění ve vysoké atmosféře. A samozřejmě to se projevuje i na polohách takových vyšší a takových nižší. A proudění je typický severojižní. Bylo to krásně loni předloni, kdy západ Spojených států zasáhly tropické vedra a východ na východě zmrzly pomeranče na Floridě. U nás na kontinentě to bylo to samé. Česká republika byla až k polským hranicím v teplém proudění z jihu. A my jsme loni v podstatě neměli zimu. Já jsem nebyl na myškách ani jednou. Já jsem tedy jednou půl hodiny, že jsem se držel z kluznici. A v ruské části, na ruské platformě, tam bylo minus 35. To znamená, tady byl ostrý střih severojižního proudění. A to je právě riziko té nízké sluneční aktivity, že dochází k velkým výkyvům na obě strany. Chvilku máte posun dneska je třeba globální oteplování venku minus 7 na Moravě, takže máte chvilku posun do záporných a zase o chvilku později posun do kladných hodnot. A s velkým rozptylem. Já to doplním jenom, ta hypotéza, dneska už teorie doktora Henryka Svenbrka je dneska už potvrzená v CERNu. On tam nechal vlastně putovat ionty do možné komory a ukázal, že právě při těch vysokých energiích, vysokých rychlostech toho kosmického záření dochází k tvorbě iontů ve stratosféře a v ionosféře. A tato vrstva v podstatě vysokých mraků nám odráží zpět sluneční záření. To znamená, že díky nízkému slunečnímu záření se tam ty ionty dostanou, a které znova ještě odrazí ten zbytek toho slunečního záření víc do kosmu. To znamená, ta hypotéza už potvrzená. Je zajímavé, že CERN ji jaksi potvrdil, ale oficiálně nesměla být publikována jako pod hlavičkou CERNu. Jako by ten pokus tam vůbec neproběhl. A do dneška my víme všichni, že to je Svenbrkova hypotéza, nebo teorie, a jeho jméno se nesmí taky jaksi publikovat. Takže on tam jde víc takových věcí, které jsou mimo dnešní mainstream.
Tenhle ten dotaz dostávám velice často. Za kolik oteplování můžou lidé? Tady toto je obrázek od profesora Mario Selbyho, který publikoval v tom Hanoveru v Hamburku. Toto je výměna, roční výměna CO2 mezi oceánem a atmosférou, zhruba 150 gigatun za rok. A toto je výměna, toto je to, co my vypouštíme my jako lidé, 5 gigatun. Tak přesně v tomto poměru je naše zodpovědnost za nárůst teploty. Třicetina. Jestliže za poslední 100 let nám teplota narostla na Zemi o 1 stupeň, tak naše zodpovědnost je za 30 stupně. Já si myslím, že to nejste schopni ani změřit, natož ovlivnit. Nehledě k tomu, že ta výměna je dynamická. To znamená, o co víc my vypustíme CO2 do vzduší, o to méně se vypustí z oceánu do vzduší. Tam je parciální tlak, který závisí na teplotě, jak říkal Marisel. Takže to je jeho obrázek. Takže my můžeme za nárůst teploty, ale 30 stupně. No, takže dejte do toho miliardy. Je to zbytečné, jsou to zbytečné vyhozené peníze. Je to o to. Je to o těch miliardách. A 60 miliard je nám přikázáno z Evropské unie, abychom platili ročně na ekologických daních, ekologických v úvozovkách. To jsou daně z CO2. To nejsou ekologické daně. Ukážu vám ještě jeden obrázek. Toto je výzkum z Ameriky. Kolik vzroste rostlin více při různé koncentraci CO2? Ty červené sloupečky jsou jednotkové množství nárůstu hmoty, tady je u pšenice, u pomerančů, pomerančovníků a mladých borovic. A když se zvýšilo koncentrace z 290 před industriální érou na 400, což je dneska zhruba dnešní stav, tak se zvýšila produkce všech těchto plodin nebo těchto rostlin zhruba o 15-20% v průměru. To znamená, jestli otázník je, jestli ty vaše nárůsty výnosu z hektaru 15-20% nesouvisí pouze s CO2, nikoli s vaší lepší agrární politikou. To je otázka. To je, jako já jsem nezemědělec, čili já to jenom tady dávám do diskuze. Když ovšem zvýšili koncentraci CO2 na dvojnásobek, tak co se stalo? Výnosy všech byly mezi 30-300%. Tento obrázek z Ameriky je potvrzen naším měřením na Bílém kříži. Já jsem přijel včera z Beskyd, tam bydlím, a na Bílý kříž chodím pravidelně. Tam jsou dva skleníky. Jeden má normální atmosféru, druhý má atmosféru dvojnásobnou CO2. Jsou tam stejné dřeviny a velebo ještě kontrolní pozemek, kde jsou tyto dřeviny mimo skleníky. A dospěli ke stejnému závěru, mezi 30-300% dřevní hmota narůstá při dvojnásobné koncentraci CO2. Optimální koncentrace je někde okolo 4násobku dnešní hodnoty. To znamená 1200 ppm. A toto je jejich závěrečné hodnocení od pana Urbana Radka Pokorného, je to z roku 2007. A toto hodnocení bylo na těch cedulích, které jsou před těmi skleníky do roku nějakých 2012 tam bylo takhle napsáno. Byly tam i u toho grafy a všecko. Závěrečné hodnocení naznačilo, že smrky v ovzduší s dvojnásobným obsahem oxidu uhličitého rostou rychleji. Lépe se taky vyrovnávají se suchem, což je důležité pro vás. Prostě oni sníží počet kutikul těch pohorů. Snadněji však podlehnou vřici nebo dřevokaznému hmyzu, což je záporný výsledek. Ale po roce 2012 na těch cedulích, které jsou před těmi skleníky, tohle už nenajdete, tam najdete, kolik jsme dostali grantů z Evropské unie, z České republiky. A těmto výsledkům se těžko probojová člověk, když to o nich ví, že jsou na internetu, tak je najde, ale hodně těžce. A my máme ještě jeden slide, poslední, jestli můžu. Toto je poslední závěrečná věta z nové knížky, která vyjde teprve od Vítí Kremlíka, Obchodnice se strachem. Možná, že vyjde příští rok, nevím. Už to píše 3 roky, takže doufám, že to napíše do příští roku. A Otmar Edenhofer z klimatického panelu OSN napsal, nebo řekl v roce 2010, zbavme se iluze, že mezinárodní klimatická politika je o ekologii. Klimatická politika je o tom, jak přerozdělit světové bohatství. Naprosto s tím souhlasím.